poslední cvik na závěr. Jedu kladku pullover prakticky. Takže tam jde celý ukážu, ale to takový hodně intenzivní. Nejsou ty pauzy dlouhý, třeba u té mrtvoly. U té mrtvoly třeba byly pauzy 2-3 minuty. Ale ty kladky se točím se sparingem, to znamená 65. No, 65 sekund, 45 sekund, nebo 3 čtvrtě minuty, více ne. Tady u toho cviku právě cítíte obrovskou napumpanost těch latisů prakticky a celých těch zad, jmena na šířku.